Takže nazdar lidi, já jsem Diamond Crafter a vítám vás u mého prvního videa. To je spíš taková informačka, já jsem se rozhodl, že budu točit let's playe, gameplaye, multiplayer a zřejmě jako první ještě dneska by vás mohla čekat Spellbound Caves, s multi, jak se jmenuje, nemám ani ponětí, s multi-etoxem, a to vždycky zapomenu. Ano, jeho link vždycky naleznete v popisku mého videa, protože díky němu jsem začal natáčet znovu v podstatě, protože já natáčím už v jedné, jakoby něco jako Mind Movies, tak my máme Dejocraft. Ovšem, to už mě tam nebaví, protože tam nejsou lidi aktivní a nejsou tam zrovna kvalitní videa, tak já bych chtěl dělat kvalitní videa tady a na tomhle channelu. Já se jmenuji teda Nick, ale no spíš nebudu si říkat Diamond Crafter, ale vždycky se budu vám představit jako Nick. A takže se potom nedivte. Takže tohle je můj skin, mám koupený Minecraft a už mám teda nějaký ty zkušenosti asi za 130 videí. Takže jako nejsem úplný amatér, můžete ode mě očekávat tutoriálky a pochopitelně i zábavný let's play. Takže tohleto byla taková informačka a ještě dneska byste se mohli dočkat 1 až 2 videí, takže čau lidi.